pojďme se podívat, co máme nového na vodních světech. Máme tady odchov kajmanů hladkočelých. Momentálně je mláďátkům jsou téměř 3 měsíce. Jsou to pěkní steklouni. Jsou to vlastně mláďata nejmenšího druhu krokodýla ze všech v současnosti žijících 23 druhů. Je to takzvaný kajman trpaslíčí neboli hladkočelí, který žije v Jižní Americe a maximální délka je 1,5 metru. Takže je tím pádem považován za nejmenší krokodýlí druh. My tyto krokodýly odchováváme pravidelně. Už máme odchováno téměř 90 mláďat. Tady vidíme další odchov, to jsou bojky stromové. Jsou to vlastně mláďata ze 2 snůšek. Tady vidíme starší zvířátko. Ty už mají téměř 1/4 roku. Jsou to vlastně jedovatí hadi, jedovaté užovky. Mají zadní jedové zuby, ale vzhledem k tomu, že ty mláďata nedokážou prokousnout kůži člověka, tak nejsou nebezpeční. Alespoň ty mláďata pro člověka. Tady jsou ty čerstvější mláďátka. Ty mají sotva 14 dní. Vidíte, že jsou zašedlí. Budou se slíkat teprve poprvé budou slékat kůži. Tady pak máme mláďata varanů mertenzových, což je malý druh vodního varana z Austrálie. Těch se nám letos podařilo odchovat 6. Tady vidíme mláďata ve stáří asi 3 měsíců. Tak dá se říct, že to je poměrně ojedinělý odchov. V republice rozhodně nikdo je nemnoží.